Takže Mark Burke, zakladatel a ředitel firmy Charanga z Brightonu ve Velké Británii. A tím tomu předávám slovo. Thank you. Well, everyone here, I'm sure, believes that good ICT can improve teaching and learning. But what is the most important thing I have learned when talking to a room full of teachers that are a bit fearful of ICT? Všichni, kdo tu dnes jsme, jistě věříme, že dobré informační a komunikační technologie mohou přispět ke zlepšení výuky i učení. Co je ale to nejužitečnější, co jsem se dozvěděl při mnoha rozhovorech se zástupy učitelů, kteří mají z technologií strach? I think for me it's showing teachers that ICT does not do the teaching and they must continue being good teachers is really useful. Za mě je naprosto důležité učitelům ukázat, že technologie nevedou výuku sami, ale že učitelé musí nadále být dobrými pedagogy. It's also good to reassure those in the audience that may be a little worried that it's not going to be taking away their jobs. Ale stejně tak je dobré učitele ujistit o tom, že technologie jim nevezme jejich práci. So what I'm talking about today has involved a lot of talking to teachers and education managers about technology in education. And I'd like to tell you the story of a 5-year transformation of music education in the UK that has come about through the introduction of technology. A to, o čem dnes chci mluvit, vychází právě z mnoha rozhovorů s učiteli a vedoucími pracovníky ve vzdělávání na téma informačních a komunikačních technologií. A chtěl bych vám vyprávět o 5leté transformaci hudebního vzdělávání ve Spojeném království, k níž došlo právě díky zavedení technologií do výuky. In the 8 years between 2006 and 2014, UK national government spent £50 million on a national singing program and around £500 million on a whole class instrumental teaching program. All of this was in addition to millions of pounds of general funding for schools to deliver all aspects of the curriculum. Během 8letého období od roku 2006 do roku 2014 britská vláda investovala 50 milionů liber, čili asi 1,5 miliardy korun, do národního pěveckého programu a kolem 500 milionů liber, čili asi 15 miliard českých korun, do programu frontální nebo celotřídní výuky hry na hudební nástroje. A to vše bylo ještě nad rámec milionů liber financování škol pro zajištění všech aspektů kurikula. It's a huge amount of money. And you might think music education would be in a very good state. I looked at the title of the report and the next steps, and I thought, this sounds good. But when I read it, what I found didn't live up to the expectations. Ta částka zmíněná je obrovská. Člověk by si myslel, že stav hudebního vzdělávání bude výborný. Podíval jsem se na název zprávy a uvedené příští kroky a řekl jsem si, no tak to nezní špatně, ale když jsem si zprávu přečetl, tak to, co jsem zjistil, nesplnilo moje očekávání. Here are the findings of that report. Toto jsou zjištění, která jsou ve zprávě uvedena. The quality and reach of schools-based music education is unacceptably variable and inconsistent at both primary and secondary. Really, that is a nice way of saying that music education is not very good and some schools are no longer bothering to teach it at all. Kvalita a dosah školního hudebního vzdělávání jsou nepřijatelně kolísavé a nesourodé, a to jak na prvním, tak i na druhém stupni. Ve skutečnosti je tím kulantně řečeno, že hudební vzdělávání není v dobrém stavu a některé školy se už ani nenamáhají hudební výchovu zařazovat. So let's have a look at the reasons for why it wasn't working. Low teacher confidence. There are lots of people teaching music in primary school who are not specialist music teachers.
This is similar the world over, though I do see here in Czechia that there are more specialists in the primary classroom, which is great. Když se podíváme na důvody, které zpráva uvádí ohledně tohoto nezdaru, tak na prvním místě je uváděna nízká sebedůvěra učitelů. Na prvním stupni škol učí hudební výchovu mnoho lidí, kteří nemají hudební aprobaci, což je podobné po celém světě, ale Mark měl u nás v České republice možnost vidět v akci na prvním stupni i více specializovaných učitelů. Weaknesses in curriculum and pedagogy. I think this speaks for itself. The curriculum was overly complicated, but with the pedagogical thinking a little bit simplistic. Dále tam jsou slabiny v kurikulu i didaktice, což hovoří samo za sebe. Učební osnovy byly příliš komplikované, ale pedagogické základy naopak poněkud zjednodušené. There was a lack of clarity about progression, and I suppose if you don't get A and B right, then C is almost inevitable. A není jasno v tom, jak zajistit učební pokrok. Takže když máme problém v bodech A a B, tak je potom jasné, že nevyhnutelně bude problém i v tomto bodě. There was insufficient support from senior leadership teams. If you put yourself in the position of a school leader, if music isn't so good in your school and there aren't the resources to change it, then they maybe don't see the point of even teaching it at all. Nedostatek podpory ze strany vedení škol. Když se pokusíte vžít do role ředitele školy, kde hudební vzdělávání není na příliš dobré úrovni a nemáte ani k dispozici žádné prostředky, jak to změnit, tak pravděpodobně nebudete ani o žádnou změnu usilovat. And lastly, insufficient local and national support structures. There were lots of structures in music education. By structures, we're talking about training really. It's just that they weren't terribly good. A nakonec jsou uváděny nevyhovující podpůrné struktury na místní i národní úrovni. Podpůrnými strukturami myslíme hlavně školící podporu. Těchto institucí sice byl v rámci vzdělávací struktury dostatek, ale nebyly příliš kvalitní. Clearly, from this report, something was fundamentally wrong. And I was hopeful, though, that in the recommendations of that report, that something might change. Ze zprávy tedy jasně vyplývá, že někde je zásadní chyba. A doufal jsem, že tam ale bude zároveň uvedeno doporučení, co je tedy nutné změnit. Unfortunately, the report's recommendations didn't address the need for change. The changes it recommended were not radical. It wanted to use the same approaches in the past, but provide more and spend more. A doporučení uvedená ve zprávě bohužel vůbec neřešila nutnost změny. Navrhované změny nebyly radikální. Záměrem bylo používat stejné metody jako v minulosti, jenom ve větší míře a s objemnějším financováním. So I wanted to understand why there was such a lack of radical thinking, and I looked a little bit more closely at it and did an analysis of the text in the report. I looked at the frequency of the term ICT and the word technology within the report. Snažil jsem se tedy pochopit, proč ta zpráva vykazuje takovou absenci radikálního myšlení. Prostudoval jsem si ji podrobněji a udělal si analýzu textu a podíval jsem se na četnost použití termínu IKT, nebo informační komunikační technologie, a slova technologie v této zprávě. Immediately you could see that the authors of this report were only able to think within a non-technology paradigm. There were only 6 uses of the word technology in the whole 22,000 word report, and no mentions at all of ICT, which is a very well-used term in the UK. Hned mi bylo jasné, že autoři zprávy přemýšleli pouze v rámci netechnologického paradigmatu. Protože v celé zprávě, která čítá 22 000 slov, bylo slovo technologie použito pouze 6krát a termín IKT, který je v Británii velmi používaný, tak o něm nepadla jediná zmínka. So culturally, I thought they just couldn't imagine or conceive of a change in the paradigm itself, and I concluded that perhaps it was time to do something different. Evidentně autoři zprávy z kulturního hlediska vůbec nebyli schopni
si představit nebo koncipovat změnu samotného paradigmatu. Takže jsem došel k tomu, že je na čase začít dělat něco jinak. Radically different. At Charanga, we knew that if we waited for national organisations to change culture, nothing would happen. Byla nutná tedy radikální změna. Ve společnosti Charanga nám bylo jasné, že pokud bychom jen čekali, až národní organizace změní kulturu, tak se nedočkáme ničeho, k ničemu by nedošlo. At Charanga, we'd been developing technology and programs to support music teaching since 1997. And my own music education at the Royal College of Music in London and my experience of teaching and working with young people had made me think really quite deeply about how to improve the learning process for children and how teachers could assist children a little bit better. Firma Charanga vyvíjela technologii a programy určené pro podporu hudebního vzdělávání už od roku 1997. A Mark na základě svého vlastního vzdělání na Královské hudební akademii v Londýně a svých zkušeností s výukou a prací s mládeží i jako profesionální hudebník se důkladně zamýšlel nad tím, jak zlepšit proces učení žáků a jak by učitelé mohli žákům lépe pomáhat. Even in our early days, you could see that technology could make a difference. Between 2012, 2014, Charanga had been working with some schools to develop some new teaching practices and develop some new ICT approaches. No, už v těch raných dobách bylo zjevné, že technologie bude nabírat na významu. V letech 2012 až 2014 firma Charanga spolupracovala s několika školami na vývoji nových výukových postupů založených právě na využití informačních a komunikačních technologií. So we trialed an early version of what has since become the Charanga platform with some pretty interesting results in terms of teachers really enjoying this new approach, enjoyment. With this report, we decided to scale up our work. Zkoušeli jsme tady v té době ranou verzi toho, co dnes funguje jako platforma Charanga, a ty výsledky byly velmi zajímavé, protože učitele tento nový přístup evidentně velmi bavil. A po této zprávě, která vyšla v roce 2014, jsme se rozhodli naši práci zásadně rozšířit ve velkém měřítku. We decided to build a full cloud-based music platform to support teachers and help them redefine how they went about teaching music. And from everything we learned, we knew this scaled-up platform needed 5 key ingredients. Rozhodli jsme se tedy vybudovat komplexní cloudovou hudební platformu pro podporu hudební výuky, která by učitelům pomohla nově definovat, jak chtějí svou výuku vést. Na základě všech našich předchozích zkušeností jsme věděli, že k rozšířené platformě musíme zajistit 5 klíčových složek. We thought great ICT has to have that. By that I mean it had to work and be easy to use for just ordinary teachers. Musíte mít tedy skvělou technologii, která musí dobře fungovat, a zároveň její použití musí být snadné pro běžné učitele. Modern pedagogy. It required a new pedagogy that made full use of the ICT's capabilities. This means the ICT and the pedagogy must be integrated, and the ICT aspect must not just be a bolt-on to existing teaching. Bylo nutné přijít s novou moderní didaktikou, která by naplno využívala možnosti technologií. To znamená, že technologie a didaktika musí být vzájemně integrovány, že naprosto nestačí, když ten aspekt technologický našroubujete na stávající výuku. High quality modern music. It had to use music that teachers and children love and not just stick with the old classical repertoire. It had to connect with children, we thought, and young people where they actually were and are today. Bylo také nutné použít kvalitní moderní hudbu, kterou učitelé i děti mají rádi, a nedržet se pouze starého klasického repertoáru.
protože záleželo na tom, aby hudba děti na místě oslovila. And in face-to-face training, really important for us to change behaviour among educators and embed the use of ICT. We needed to train, I think, not just on the new ICT itself, but on the new ICT-supported pedagogy. Obrovský důležitý prvek je osobní zaškolování. Právě abychom změnili návyky a chování pedagogů a upevnili využívání technologií, museli jsme je školit, ale ne pouze v oblasti technologie samotné, ale také v oblasti té nové didaktiky, která technologie využívá. And finally, new collaborative models. What does that mean? Well, to accelerate change, we needed to use the technology to share best practice. Putting the systems in place for teachers to be able to help other teachers would be really important. A nakonec jsou zde nové modely spolupráce, což znamená, že k urychlení změny musíme prostřednictvím technologie sdílet osvědčené postupy. Bylo pro nás velmi důležité vytvořit systém, kde by si učitelé mohli pomáhat navzájem. So, all this sounds good, but would it work in practice? Well, I think you know where we're going with this, and I probably wouldn't be here today if we'd messed it up. So, I will not reveal the big I will not delay the big reveal. Tohle všechno samozřejmě zní hrozně hezky a dobře, ale otázka je, jestli to funguje v praxi. No a je jasné, kam tím směřujeme. Mark by tady dnes nestál, kdyby to spackali. Takže velké odhalení, už to můžeme prozradit, posouváme se do roku 2019. So let's skip forward 5 years and have a look at these statistics. Podívejme se tedy na tyto statistické údaje z letoška. So the Charanga platform today is used in 51% of schools, making it one of the UK's most successful applications of educational technology, and it's still growing. Platformu Charanga k tomuto dni využívá ve Spojeném království 51% škol, což samo o sobě představuje jedno z nejúspěšnějších uplatnění vzdělávací technologie vůbec a toto číslo stále roste. Rather than look at the numbers, let's look at why I think it has been so successful, and let's share what we've learned. Tak přejdeme to, jak dobře to funguje, a ptejme se, proč. A můžeme se podělit o to, k čemu jsme sami došli. The first thing, I think, is to recognize the broad range of expertise that's needed to build something that's of high quality and capable of working on a large scale. That means understand as much as possible about users and what it takes to support what they do. Teaching and learning, it's complex, and what works can be different from person to person. It's important the whole team, development team, understand the subtleties of education. Museli jsme si uvědomit širokou paletu kvalifikací, které jsou zapotřebí k vybudování něčeho, co bude kvalitní a zároveň bude fungovat ve velkém měřítku. To znamená co nejvíce porozumět uživatelům a tomu, jak je můžeme v jejich činnosti podporovat. Protože samozřejmě výuka a učení jsou velmi složité procesy a u každého jednotlivce může fungovat něco jiného. Bylo velmi důležité, aby tým chápal jemné rozdíly. I mentioned large scale. That's about planning for success right from the start. Making things work for ICT enthusiasts. I think you know who you are. You are the early adopters. Well, quite clearly things will work for you. Actually, it's quite different making it work for ordinary people who just want things to be simple. So having a kind of consumer level approach is really useful. A hovořím o velkém měřítku, ale je nutné v takovém případě plánovat úspěšnou realizaci projektu hned od začátku. Protože určitě je vám jasné, že vyvíjet platformu pro nadšence do technologií, a určitě mezi vámi takoví jsou, kteří jsou hned u všeho první a osvojují si nadšeně,
To je něco úplně jiného, než stavět platformu pro běžné lidi, kteří hlavně chtějí, aby to bylo jednoduché. Takže je velmi žádoucí přemýšlet z pohledu uživatelů samotných. Recruit well across all disciplines. It's no use really kind of getting fantastic tech developers and engineers in if you just get one of your mates to be one of your kind of friends who's a music teacher to do the materials and pedagogy. You need really nationally renowned people with some really good musical thinking. Bylo nutné provádět kvalitní nábor napříč všemi obory, protože vzít ty nejlepší vývojáře a programátory a k nim jenom přibrat kamaráda učitele, který vám nějak splácá obsah a metodiku, to nefunguje. Potřebujete oceňované a progresivní pedagogy, kteří zároveň skvěle komunikují. So this next bit sounds a bit fancy, but engender cross-disciplinary respect and cooperation across the whole development team. I think this is the most important aspect, getting the educator team and the technical instructional design team singing from the same hymn sheet, as we say in the UK, and working instinctively together really drives up the quality and it also speeds things up. Ten další prvek je možná trošku nadnesený, ale je velmi důležitý, podle Marka vůbec nejdůležitější, podněcovat interdisciplinární respekt a spolupráci v rámci týmu. Protože když se vám daří dosáhnout toho, že tým pedagogů a techničtí vývojáři a programátoři táhnou za jeden provaz, nebo jak doslova říkají v Anglii, zpívají podle stejných not a spolupracují instinktivně, tak kvalita výrazně stoupá, což je důležité také, protože díky tomu je práce rychlejší a to hraje často velmi velkou roli. And lastly, which I think is common sense almost, constantly measure engagement and impact and adapt. What does that mean? It means really use the usage data that you can find and monitor behavior. We may think something's pretty cool, but if a teacher doesn't find it useful, well, leave it and learn, move on. We always survey users and then iterate. A musíme neustále měřit zapojení uživatelů a vliv platformy a přizpůsobovat se těmto faktům. Průběžně tedy shromažďujeme data o uživatelích a sledujeme jejich chování. Může se stát, že si někdy o nějakém prvku platformy myslíme, jak není skvělý, ale také zjistíme následně, že pro učitele to není až tak užitečné, pak je lepší to nechat být a poučit se z toho. Takže vždy provádíme mezi uživateli průzkum a ten pravidelně a neustále opakujeme. So I want to focus on this cross-disciplinary aspect as I show you a few things. You can see from these screenshots up here the different instrumental resources here, just some of them. What it takes to get each one of those together is a musical instrument subject matter expert, a composer, a music producer, a user experience designer, web audio application engineer and an educational software developer. Teď se můžeme už tedy podívat na některé aplikace a obsah samotné platformy a u toho se zaměříme právě na ten interdisciplinární aspekt. U jednotlivých výukových materiálů uvidíte, jak vlastně museli spolupracovat lidé z různých oborů. Odborník na daný hudební nástroj, skladatel, hudební producent, designér, nějaké uživatelské zkušenosti, audiotechnik ve webovém prostředí, vývojář vzdělávacího softwaru. And this is apart from the back-end kind of engineering task of serving it up potentially simultaneously to thousands of users in multiple languages. Do tohoto výčtu vlastně není ještě zahrnuto technické zajištění poskytování platformy tisícům uživatelů současně a v několika jazycích. This would be the same as well for any kind of classroom music resources. But I'd like to maybe just show you a couple of things so you know and can see what I'm talking about. Podobný tým pracovníků by byl nutný tedy i pro tvorbu materiálů do hodin hudební výchovy. Můžeme vám teďka předvést několik praktických ukázek. So here we have a resource that teachers use for learning trumpet, and you can listen and see
what happens. Tady máme materiál výuky hry na trumpetu. Oh, is it not? Ah. Right. Let's try and sort that out. Is that there? Is it there now? Yeah. Excellent. Okay. Let's try that again. Tak ještě jednou. Technický zádrhel. Here we go. So you have music, so somebody's written that, somebody's recorded it with live musicians, somebody has created the animation, somebody has done the technology to link the animation to the notation, and then we present it and you can slow it down. Čili je jasné, že někdo to musel složit, tu hudbu, někdo ji musel nahrát s živými muzikanty, někdo to musel graficky zpracovat, udělat animaci, naprogramovat, vložit do toho webového prostředí. Just another similar thing. Ještě podobná ukázka. Here, just with the addition of no video. There we go. So similar skills, but using video. Podobná dovednosti, ale ještě se zapojením videa. Další krátká ukázka. So a teacher designs this. What would be the most useful thing I could have as a teacher? Čili je to vytvořeno učiteli z pohledu toho, co by mohla být užitečná, nebo jedna z nejužitečnějších věcí, kterou bych mohl v hodině jako učitel využívat. Ale je aplikace, kterou nazýváme rytmická mřížka. Tam několik typů zobrazení. Rytmická cvičení ve třídě, vytleskávání, možnosti různého zobrazení rytmu. Má to obrovskou variabilitu použití. Budeme schopni vám něco ukázat potom na odpoledním workshopu. This kind of thing, very, very useful for a music teacher and takes all those different skill sets to create. Pro učitele hudební výchovy je takováto pomůcka velmi užitečná, ale samozřejmě vyžaduje to zapojení obrovského množství lidí z různých oborů, aby něco takového vzniklo. And one more thing, just a simple cartoon. Poslední kraťunká ukázka. Sounds in music can be low or high or anything in between. Think of the keyboard on a piano. At one end, the notes are low. At the other end, they're high. In between, the sounds change gradually, as if they're climbing up or down a ladder.
technical term for the range of high and low is pitch. When sounds get higher or lower, their pitch changes. Etc. A tak dále. So let me back. There we go. Okay, so that's just a few examples of many thousands of different resources. To bylo několik příkladů z tisíců různých materiálů, které jsou do platformy zakomponovány. Sorry. There we go. A similar set of people. Is that? Oh yeah. Sorry. Here we go. Is that? Have I kind of lost the? Is that up there? Oh, yeah. Okay. Excellent. So those were resources for teachers, but also on the engineering, graphic design, animation, illustration to make a success of a children's online area of the platform where teachers share interactive materials with the children to use at home. A k tomu všemu je nutné přidat samozřejmě programování, grafickou tvorbu, animaci, ilustraci, které jsou nutné k tvorbě úspěšné sekce pro děti, v rámci které mohou učitelé žákům sdílet tyto interaktivní materiály a žáci je pak mohou využívat i doma. We've looked just now at some of the building blocks of lessons and courses, but what we've also done is to provide teachers with a whole school music curriculum consisting of thousands of pieces of interactive content. To, co jsme právě viděli, jsou vlastně jednotlivé stavební prvky hodin a kurzů, ale my jsme ještě navíc pro učitele vytvořili celoškolní hudební kurikulum, které obsahuje tisíce položek interaktivního obsahu. So now everything we just looked at and all the investment that goes into something like this would be pretty meaningless if it didn't lead to improvements and make positive impact on teaching and learning. So let's have a look at that impact. To, co jsme doposud viděli a veškeré investice, které jsme do toho vložili, by samozřejmě neměly smysl, kdyby to nevedlo ke zlepšení a nemělo pozitivní dopad na výuku a učení. Takže pojďme se na ten dopad podívat. In the UK, we called that particular program you saw for primary schools, we called it Musical School. And in April this year, we surveyed almost 1,000 music teachers using the Charanga platform in their schools. Ten program ve Spojeném království jsme nazvali jednoduše hudební škola, a letos v dubnu jsme provedli průzkum mezi necelou tisícovkou učitelů, kteří platformu Charanga využívají ve škole. As we look at this, just remember what we saw in that earlier report about low teacher confidence, about lack of progression and music not being taught at all. What we have in this report are some amazing statistics. Při pohledu na tyhle neuvěřitelné údaje si zkuste vybavit, co jsme si říkali u té zprávy z roku 2014, kde jsme zmiňovali nízkou sebedůvěru učitelů a nedostatečný učební pokrok a i to, že hudební výchova se v některých školách nevyučuje vůbec. So 92% of teachers surveyed reported an increase in their confidence. 92% dotázaných učitelů hlásilo nárůst sebedůvěry. 83% reported an increase in their musical knowledge. 83% uvedlo zlepšení svých hudebních znalostí. 94% of teachers said the quality of their teaching had improved. 94% učitelů hlásilo, že se zlepšila kvalita jejich výuky. 93% reported a boost in their job satisfaction. That's really important
that they're now enjoying teaching music more than they were before. 93% uvedlo nárůst spokojenosti v práci. Takže velmi důležité a hezké, že hudební výchova baví nyní. And 94% said their workload had reduced. Again, that's really important, as we know, for teachers. 94% učitelů uvedlo, že jejich pracovní zatížení se naopak snížilo, což je zase velmi důležitý faktor. Even more important, maybe 96% of teachers said students' musical attainment had gone up. Co je ale ještě důležitější, je to, že 96% učitelů hlásilo, že u žáků se zlepšilo dosahování hudebních cílů. And 97% said there was now more musical activity happening in their schools. A 97% dotázaných učitelů uvedlo, že v celé škole nyní probíhá daleko více hudebních aktivit. So this data, it's an outstanding endorsement of the impact of ICT when combined with expert pedagogy and a real ambition to achieve positive change. Tyto údaje, tak jak je vidíme, mimořádným způsobem dokládají, jaký dopad mají informační a komunikační technologie právě ve spojení s odbornou didaktikou a skutečnou ambicí dosáhnout pozitivní změnu. A footnote to this survey data is also that there have been 2-year-long master's theses studying the platform usage, both confirming that same positive impact. A k těmto údajům ještě mohu doplnit, že 2 celoroční studie využívání platformy ve 2 školách, které byly zároveň publikovány v rámci 2 diplomových prací, potvrdily naprosto stejné výsledky a stejný dopad. I think to summarize then the key ingredients of making ICT work on a large scale, I think technology, pedagogy, teamwork, training and making these things work together. Takže pokud mám shrnout klíčové prvky, tak pak provázáním těchto 4 složek, technologie, didaktiky, týmové práce a školení, máte největší šanci dosáhnout úspěchu. I want to give a special mention to training. We recruited a team of 12 trainers, 12 people, all brilliant teachers, and working for us 2 or 3 days a week. The rest of the time they were teaching in schools themselves. Chtěl bych ještě zmínit ten faktor školení. Nabrali jsme tým 12 školitelů, všichni z nich jsou vynikající učitelé a pracují pro nás 2 nebo 3 dny v týdnu. Zbytek dnů učí ve svých školách stále. We specially looked for good communicators who could make training fun for teachers. And this enjoyment and fun aspect around our approach has really contributed to that wide-scale adoption. Speciálně jsme hledali takové kolegy, kteří dobře komunikují a dokážou ze školení udělat taky zábavu. Protože ten rozměr zábavy a radosti je u našeho přístupu zásadní a výrazně přispívá k široké oblibě platformy Charanga. We can all sometimes be a bit absorbed in the detail of education, but it's good to remember that teachers and children are people, and if you can make something serious into something that is also fun, then you have the best of all worlds. No, čas od času se všichni necháme zatáhnout do nějakých pedagogických detailů, ale je dobré mít na paměti, že učitelé i děti jsou pořád lidé. No a když se vám povede něco vážného, vzdělávacího přetvořit na něco, co je zároveň zábavné, tak pak máte ideální vítěznou kombinaci. And always remember, the teachers still need to teach and be professionals. Ale neznamená to, že by učitelé měli rezignovat na kvalitní výuku. Žádné nohy nahoru. So thank you for listening. This afternoon there is a workshop if you wanted to see more detail of the platform and how it enables teachers to create their own resources and lessons and courses. Yeah, it'd be great to see you there. But thank you very much.
Děkuji vám za pozornost a odpoledne bude probíhat workshop, kde můžete podrobně vidět to, co vytváříme s platformou Charanga v českém prostředí, jak se ji snažíme i kulturně přizpůsobit. Mark bude u toho, takže bude k dispozici i pro jakékoliv dotazy. Děkujeme. Thank you. Okay.